Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u finálního partu na hru Tiny Tina's Wonderlands. Ok, jdeme se teda kouknout, co nás čeká v Chaos Chamber, no Chaos Chamber. Ne, Chaos Chamber, god fucking damn it. Zatím se zdá být normální arena. Takže to je akorát nějaká arena a sbírám tady nějaký krystaly nebo co to je. Sebral jsem mu, no. Takže oni začínají vypadávat z animáku až teďko, ty Moon Orby. No, okej. Tak jo. A máme zase level up. To hodíme do fucky tohohle. Had some fun, did you? Here, I've got a little investment opportunity for you. The Chaos Chamber rewards those who challenge themselves. These crystals contain curses. Accepting a curse will make the fight harder, but the reward will be much nicer. Ooh, imagine it. Huh. Takže buď to můžeme mít furt na tady na tu pusy z obtížnost, s tím, že za to nebudou takový odměny, nebo si to dáme na médium, a bude to sice o něco těžší, ale za to mnohem lepší odměny. Now, shatter that die and reap the reward. There's always a die in each encounter, but if you can complete other objectives, you will unlock a second. You can use those crystals you collected at these altars. Their blessings can enhance your power and make it slightly less likely you'll die painfully. Slightly. Huh. Že k tomu jsou ty krystaly? See you after the next fight. Or when you die, either or, I'm not picky. Okay. Tak jdeme dál. Takže krystaly tu jsou akorát k tomu, aby jsme si tady kupovali nějaký píčovinky. Oh shit, to je troll. Horský troll. A ty díky, jo. No, samozřejmě, že to byl nějaký PRS goblin. To je taky jiný, by tam mohl být. No, oh, damn. To už je krystalů. Normální troll. A, kurva. Zlatá věc. To je co? Co to je? Nevím, beru. Objective? Ah, kurva. Proč jsem si toho všimnul až teď? A nic. Ah, dáme si to na hard. Let's see how you handle it. Ah.
you've made it this far. If you can survive all of what the Chaos Chamber can throw at you, there will be great rewards waiting for you at the end. You'll have to choose between spending your crystals at the altar and cashing them in for loot at the end. Oh. No to je skvělý, ale já potřebuju ještě jeden krysal tady někde sehnat. Ale nepadnul z někoho nějaký krysal, který jsem náhodou minul? Tak počkej. Byl jsem tady. Jo, tady jsem si jmul toho trola a podobný sráče. Aha. A přece jenom tady někde byl jeden krystal. Tak jo. A bereme tenhle, proč ne? Fuck yeah! Zničitelný barely. What do you know? Počkat, tady máme dokončit tadyhle z tu arénu předtím, než vytočí čas. Oh damn, co bych se měl snažit? A kurva. Tady je někde zase ten zajebanej Archvile. A ty? Ne, jsi poradím. Jej! Řekl bych tak v polovině. A kurva. Teď už nemáme dost. Oh well, prostě musíme zrychlit. Nice! A máme to i s optional objektivem. Hey, that's nice. Ok, se zdají být tak nějak všechny krystaly. I guess. Je tady jen se měla být ta hard obtížnost? Heh. Jo, Dragonlorde, rád bych ji ještě zvýšil. Ok, jdeme dál. Tady. Tak jo, počkat. Ne, je to docela shit. Oh, konec konců je to od Terioru, nebo tady se jim říká Terior. Takže se není čemu divit. Oh, něco to ještě nemám. Nice. I wasn't sure before we came in here, but now I know. There is a presence here. Something making all of this happen. This Maker wants your crystals and offers you rewards. Choose wisely. Or don't. Not my crystals. Ten větší damage. Tak jo. Tak fajn, do čeho budeme investovat? Že tady máme spell, přívěšek, armor, teda tady je ten ward, armor, prsteny, mele, pistole, útočná puška, bazooka, sniperka, SMGčko a broka, já myslím, že semka.
stane, když tam dám víc těch krselů? What the fuck? A to je roza shit. Jako, vypadá to docela cool, don't get me wrong. Aho, ten damage, attack speed, ještě pomalejší, a to je od Swiftu. Ale co se toho obnovuje životy? Počkat, ještě u toho má nějaký speciální? Dále útoky dělej 3, vidíte, kurva, Fishers. OK, tak fajn, tak fajn. OK, beru zpět, to je docela cool, docela cool. A ještě dáme nějaký ten prsten. Melee damage. Co tam mám který? Companion damage, ale je to tak malý, že... Jo. A vyrá, companion damage. Co tam na druhej? A tady se je plus 15. Tady se taky plus 15, plus ještě zvyšuje zásobníku pistole. OK. Myslím, že to zrychlí můj cooldown. Tak jo, jdeme dál. Jej, dokončil jsem hlavní quest. Je celý? Well, goddammit, to jsem to mohl dokončit ještě v minulý epizodě. Oh well. Chyba moc se člověk učí. Takže... Well. Všechny questy jsou už tak nějak za náma. Nebo aspoň ty... příběhové questy a... No vlastně jo, všechny questy v základní hře jsou už za náma. Nemáme tak nějak co dělat. Tak což takhle... Asi ještě jedno kolo. No, jedno rychlý. In and out. 20 minutes adventure. Should be a piece of cake, right? Jakož to fanoušek Ricka Mortyho. A musím přijmout. Come on, have some fun. Enter the chaos die. Tak pojď, tak pojď. Já počkám, že jí ten tak mám zničit, ale... Pojď ty svině. Nic se! Jej! Tak jo. Máme side objective. A kurva. A dobrý. Už se to odbugovalo. Tady ho sam make step.
nebo mage set, to mi docela líbí. Moc pěkný, moc pěkný. Dej mi zase médium. Okej, tohle se vypadá zajímavě. To beru. Rovnou si z toho uděláme elitu. Tak pojďte. No, tady není žádný vedlejší objektiv. Oh well. Kdo mě zajímalo, z koho padá normálně. Jestli to je z nějakého bose, nebo z čeho? Možná z nějakého manga. Že by z toho kosliveckého bose, který jsme měli, pak jak se to jmenovalo, prostě v tom fazolovém stonku? Jako definitivně to nemohlo být Handsome Sorcerer, protože tady tak trošku není. Tak jo, tomu mohli dát nějaký lepší název, třeba Rock and Roll. To zní rozhodný. Nice. Tak jo, všechny krystaly ke mně, prosím. Potřebuji si na konci koupit co nejlepší značky. A do prdele, to jsem nechtěl. No nic. No pojď. Kurva, ten hammer time mi nic neudělal. Ne, už jsem mi dokázal prožrat skrde můj armor. To si jen počnu. Oh, wait a minute, ne, budu zabijet rychlej. Oh shit. Huh, never mind. Ten pojď. Co z něj padlo? Je to legendární, ale... You might be wondering why I called this meeting. No tak si tady ještě posbíráme všechny srdčičky. Děkuji. Tak fajn, měli bychom mít zase na další ten trons. Na další elitní. This should be interesting. Jo, neměla by tady být ještě velká? Kurva, nejskem. No, počkej, tady jsou věcičky ještě. Dobrý. Třeba se spawnou až úplně na konci. No, fuck it, půjdeme zase na Dragon Lorda. Proč ne? Tak fajn. Optional objective? Jasně. Sejmout enemáky mezi tím, co jsou u nich tohodla. Dělej vole, zalez tam.
Ale stám. A nemůžu jim říct, ať jsou teďko chvíli v čelu, mým kompanionům? No, vydá. Nebudu jít, dávejte! Ne! Dobrý, nevrmaň, počítalo se to. Ne, v pohodě. A tak, pojďte sem, vyskurvený prokovničáři. A vydá, troll! Trán, troll, kyklop. Kurva? A, right, je oči. Tako. Do prdele, tak na co čekáš? Konečně. Ne, vstávej, pojď sem. Dělej! Dobrý. Ty, nachytal. Nemám ten optional objective. A nic. No, pár z nich dosáhá dost slek tvaru. Okej. Nejdu. A co? Medium, I guess. No, tak jdeme na tady ten. Tentokrát se my rozhodujeme o tom, kdy ho se vypadneme. Oh, fucking hell. To je zase starý na ten parkam. God. To byl fakty svůj work. Asi teda ne. Takže tady jsem parkam na tady lantu. Je to hodně, že jo? Kurva? Oh, spike bally. Okay, tak okolo těch asi nechcem opět. Oh no. Wait, what? Huh? Hey, it's free. To jsou ty věcičky, co jsou tam v tom pravém horním rohu. To jsou revivaly. Emparchan. Cítneš už, ha? Kurva. Bej na bej. Ne. Takže teďka mi dávají přes držku, takhle jednoduše. No, to be honest, tam ten cápek. Normálně, když jsem proti němu šel, to myslím, že bylo jedna zaznamné. Taky mi dával hodně přes držku. O kurva. O, dobrý, nedávalo mi to ještě damage. Might have lived if you'd run.
Nějakou dyň, vole. Oh no! Good for what ails you. Oh, kurva. Takhle rychle? Hej. Frank, kde? Tady jsi. Okej. Teď už je na životech. A já jsem bez moci. A skoro bez životu. Mám život. Yes. Hyňa! Jak rychlý to je? Takže přece jenom jsme to dostali. Ale co, dámy a pánové? Je ten krumpáč, o kterém jsem vám povídal. Pár epizod zpátky. No, pár, asi 20. Každopádně tadyhle se je ten krumpač, který když s ním jako jebneme, tak z něj vylítávají prachy, ale potom se to nějak přejebe a... Jo. Dává to potom akorát jeden damage, teda jeden coin. Úplně všechny ty paklíky potom. Počkat, jak odsaď můžu vypadnout? Chaos Chamber. Tady. Počkej, tady jsou 4? The fuck? Fuck it. I quit. Zůstaly nám ty krystaly? Asi ne. Oh well. No, každopádně, dámy a pánové, tadyhle to bude už asi všechno pro základní hru Tiny Tina's Wonderlands, I guess. Doufám, že se vám líbila. Jestli jo, tak jej, zarechte like, to vždycky rozhodně potěší. Uvidím se s váma a doufám se nejdřív dalšího partu, série, I guess. No prostě na další DLCčka z Tiny Tina's Wonderlands, protože pár jich už vyšlo. Zkoušel jsem je, jsou OK, I guess. Takže jo, na to se můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.